Nazdar Škvoti, tady jsem právě skončil, jdu z nemocnice a pokud sledujete pravidelně videosáky, tak víte, že v nemocnici zmlátili lábus, jo? To znamená, že teď tam je, uvidíme, jak to bude dlouho a zavoláme. Takže já dám stopping. Tak prostě už mám skoro tu baterii, to nevadí. Zavolám Čeku Nersovi, že tam samozřejmě zůstává a pak ji vyzvednu s tím, že pokud mu to nebude vadit, že by tam klidně mohla zatím teda být, což já bych se pak postaral, pokud by se tam chtěl dobývat autobusák, jo, nebo Klárka, Parmič, prostě mě musí prozvonit a pokud teda ten nápad dost byl v začátku, ale myslím si, že je docela dobrý teď ve finále, že má málové, on málové a myslím si, že by to bylo jakoby na pohodu. Čus, prosím tě, nechal jsem mi tady, ona mě pak zavolá a pak ji teda odvezu, že by šla k tobě. Ve finále ten nápad nebude asi třeba tak špatný, když ona taky má peníze. Já bych se postaral, aby tam nelez autobusák a nikdo a zatím by si třeba nechal tam nahoře, jestli by ti to nevadilo. No, nevadilo, samozřejmě. Budete spolu, ve finále to není tak špatný nápad, protože já říkám, já se o to postarám, víš, aby prostě tam nechodil Georgios, kdyby tam třeba přišli, tak mě prozvoníš a já bych to řešil. Takže ve finále to asi nebude tak špatný nápad, člověče, vy jste spolu, víš jak, ne? To se všechno domluvíme, to by, nebo byste spali spolu, to vymyslíme. Každopádně ona mě zavolá a já pak teda ji přivezu, odvezu k tobě. Ale nevím, jestli to bude za hodinu, za dvě, za tři. Hele, když budeš spát, tak já tě zbudím. Běž si klidně lehnout, jo? No, tak já běž si lehnout a já, v pohodě. Běž si lehnout, zamkni se a já pak zaťukám, jo? Třeba na okno. Jasný, nebo mě prozvol. Jo, běž spinkat, jo? Já. Dneska, nevíš. To ti dám vědět, to ti dám vědět, jo? Neboj se, jasný. Jo? Okay, tak jo, okay. Myslím si, že dneska máš volno, dneska asi volno, jo? Jo? Dobrý, jo? Dobrý, jo, jo, asi volno. Čau, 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 čau. Čau, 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 čau. Jo, ve finále to není tak špatný nápad, dostat posové. Jak si mi za začátku zdálo, že jakoby nic moc, tak ono ve finále, možná ten nejlepší nápad, a všechno zřejmě chtěl někdo tam nahoře nějaký osob, aby oni bydleli spolu. Co to vypadáš? Oni mají lovakose oba? Oba jsou čistý, jako nikdy jsem neviděl v kávočku a v Marušku taky ne. Za mě nakonec vynikající výblosové. Takže já jedu at home, no a jsem jde klasicky. Plus. Tak výblosové, já už jsem tady mi volal na patřičné místa, jaká je situation. To znamená, až ji pustí, tak já opět zavolám a pak to zřejmě si přivezme vyšetřovatel, který má vlastně jakoby herce na starosti. To znamená, že vyslechne si Marušku, až bude ready, zřejmě teda už čeká na Rodise, pana Lábuse, svědky, i já jsem mu to byl. Jo, jinak vy třeba budete psát, proč se to neřešilo, když byla napadená Šárka, Monča. Víte proč lidi? Protože oni za prvé nechtěli a tvrdili, že to bylo úplně jinak, že spadli a tak na nás. O to jde. No, Maruška prostě to chce řešit, což je vynikající. Zřejmě nevím, co za to dostane. Myslím si, že jako minimálně podmínku, zřejmě to bude trestňák, logicky to je trestňák, nebo bude sedět, nevím, ty bosové. Jo, takže všechno je takzvaně domluveno, ono tam ji uvede do zprávy a já budu čekat na telefonát od Maruši. Dos. Tak ještě bosové, jak to bude s karavanem? Karavan je Lábuse. Maruška si vzala zámek, pokud půjde pryč, nebo on říká, asi nepojede, kam by se jezdil. Bude to otevřené. Ať si mu tam leze, kdo chce, ať si poradí. Ať si volá, komu chce, když ho tam budou, nalezne mu tam parmič, všichni tam budou třeba chrápat, Klárka, Jodos, což je možné. Tam to mě nezajímá. Pokud by se dělali brkolce u Čeka Norise, Jackhouse a Marušky, tak tam je to zajímá. Tam ne. My jedeme do los. Ještě nějaké výbosové. Když to neřeknu, tak já neusnu. Já si myslím, že si tam nechají, to je jedna věc, protože jestli teda má otřes mozku. A druhá věc, že tedy mi je to schváleno, že ona tam může být také s Chuckem Norrisem. Což vlastně ta dvojička ve finále, to je to vlastně ten nejlepší nápad z výbosové. Nejlepší duo. Když si vezmete třeba, kdyby tam byl Eddie, toto je úplně jiný level. Má důchodost. Je čistá. Můžu si povařit všechno. Co se o tom myslíš, Ročinku? Momentos. Mlčení je souhlas. Das. Ano, Ročinku, máš pravdu. Mám v palicos
prázdno. Vy si vezmete spojení Punky a Chuck Norris, anebo spojení versus Maruška a Chuck Norris, jo? Koho si tam všeho natahal, Punky? Kdo tam všechno chrápal? Parmič, Klárka, já nevím kdo, všechno prostě, i ten Tuša, prostě všichni. Pedro, aha. Kde už Maruška? Zřejmě. Ne, moment. Tak lidé, information, kde mám tu selfie tyč? Hlábus je na nádraží a chce ujíždět, to znamená, je potřeba okamžitě zavolat, aby Maruška zavolal na policii, aby ho tam prostě zadrželi. Jinak zbytečně odjede, takže teď hned až zavolá na policii. Maruška, Maruška. Momentos. Takže on se zbalil normálně a fakt jde pryč. Jak to tam bude s karavanem? Všichni tam nalezou. Logicky. Takže musí to okamžitě oznámit. Mi to vezme. Odjíždí, víš? Moravec nenádraží. Kdo? No už odjíždí Moravec. Tak se to musí rychle nahlásit, aby to zadrželi. Aha. No, ahoj, ale... Maruško, prosím... No? Ještě čekal. Prosím tě, okamžitě, prosím tě, poslouchej. Okamžitě zavolej teďko na policii a okamžitě to oznám, protože on je na nádraží s taškou a chce asi odjet. To znamená, aby oni ho třeba mohli zadržet, Maruško, takže ty teď to nahlaš. Teďko, prosím tě, to nahlaš, co se stalo, že jsi v nemocnici. A že teďko byl viděný na nádraží, že chce odjet. Takže ať ho tam okamžitě odchytěj, než aby ho zase někde scháněli, jo, Maruško? Jo, ale nejhorší na tom je, že mám zámek a nemůžu to zamknout. Maruško, to už teď neřeš. Já potřebuji, okamžitě to musíš zavolat. Nahlas to, prosím tě, jo. 158, jo, hned ale, jo? 158. Ale hned, Maruško, jak dovoláme, jo? Jo. A že na nádraží, jo. Jo, pa, čau, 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 jo. Čau, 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 čau. Jo, tam by byl rychlost, kdyby to, takže by po sebe, uvím vás. Vypadl se, takže on už má jízdenku. Krásná. Žena a šaša. Není to šaša, to je šaša. Už má kubenou jízdenku. To znamená, že pokud on odjede, tak že ho samozřejmě nic s tím neudělej, ale pak ho budu muset jakoby najít. To znamená, že ten karavan se bude muset nějak zamknout. Já zřejmě si stavím pro zámkost, nebo to vymyslím pro Marušce pro zámek třeba. Zamknu to, když ji nepustí a to je, víš, to jsou brikule. Uvidíme. Ona tam má věci svoje. Jinak by to, ať tam prostě leze párma všichni. Už mi jde klasický dolaz, já se snad znamím. Dolaz. Zkusíme si už Maruška. Zavolám, ještě volá. Jo. No Marušku, zavolala jsi? Nahlásila. Jo. Perfektní. A jestli dostanu papír z nemocnice, jako vyšetření. Vyšetření, no. Vyšetření, tak mám to jít na tu hlavní. Jasně. On je možný, že jsi má lístek, že možná už ujede, to je jedno. Marušku, pak mě dej vědět. Pokud by... To je, oni se najdou. Pokud by Marušku tě tam nechali, tak já se třeba stavím pro zámek, kdyby náhodou, a zamknul bych ti to. Jo. To vymyslíme. Protože nevím, jestli náhodou tady nezůstanu. Je to možný. Špatně, jo, takže bys tam třeba nechala jenom to, u sestřičky zámek, no. Oni by mě ho dali, oni tě nepustí, nebo k tobě víš, jenom třeba zámek, anebo bych třeba koupil zámek, to vymyslíme. Abych no, to zamknul dobře, aspoň, dobře. Víš? Jo. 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 Tak dej vědět, jo? Dobře. Jo? Pa, pa, pa. Jo. Pa, čau, pa. Čau. Hm? Jste slyšeli? Já to samozřejmě půjdu nějak zabezpečit, to ještě vymyslíme a jdeme klasicky. Plus. Venku, ještě čas? Až mě usnul, já chvilku taky, ještě jsem si dělal očkost a volá mě Maruška. Takže kolik je? 12. Zjistíme situation, zda si tam nechají nebo nechají. Všechno jdeme takzvaně improvisation, operativně. Selfie, když mám jde výhledově. Jde.
No, a já no, nevšel, no, povídej. Nemocnice. Jsem propuštěná z nemocnice. Jo, a ty jdeš, jak? Prosím tě. Pěšky, jo? Nebo jak jsme se domluvali, že pro to mám přijet, tak kde budeš, abych tě, víš, vyzved? Kde seš? Tady vzadu, jak, je to parkoviště, jak jsme potkali ty policajti. Tam budeš? Tam budeš? Jo. Tak počkej, ale abys nezmokla, já přijedu, já nevím, když skočím do auta, to bude třeba trvat 10 minut minimálně, víš? Jo, tak jo, dobře. Já nevím, počkáš tam někde? Nebo? Počkám, jo. Jo, tak počkám. Já jedu hned, jo? Dobře, jo? Pa, jo, pa, pa. Díky moc, pa, čau, pa, čau. Pa, pa. Ty jo, to jsem nečekal. To znamená, že my půjdeme asi i do karavánu, všechno vymyslíme, improvisation operativně. Ročinku tady s náma? Dál se. To nepochopíš. Opět sám. Dešťo, sanos, furt dokola. Nicméně, jak to teda bude Dallas? Chce jít Maruška teď kam? Zřejmě teda k Chucku Norrisovi, nebo Peoplesové bude do karavanu, nebo mě napadlo teda jít do karavanu, karavan zamknout, ale zase když je lábuse, zamknout jeho karavan, nebo ona si vezme věci, zamkne karavan, nebo si vezme věci, nechá otevřený karavan. Čaku Norrisovi ofiko může, to mnou problémos, takže všechno vymyslíme live, operativně, improvisation. Jo, už si vidím, že tam stojí, řekl práce. A tady mi. Pojď Maruško, pojď. Je, mě to chcípe, mě to chcípe. Musíme to nějak uladit. Maruška je tady, zdravím Marušku, pojď Maruško, sedej, sedej. Tak, no, povídej, co teda, vem si takhle pás, no. Policajti ho prý našli na nádraží, když jsem kopal listy. Už ho našli, jo, protože já jsem to viděl, vem si to pás. Jo. Tak. Já ti pomůžu. Jo. Takže ho našli, paráda, už ti volali, jo? Volali, nevolali, ale říkám, je to ten Michal. Jo, jo, tak aha. Takže teď, jaké jsou plány? V tom případě oni ho vyslechnou, ale oni ho nebudou nějak. On má podmínku nebo něco, nevíš? Já vím, že nemá nic. Nemá nic, ale... nemá nic. Víš? A teď? A co teda? Ty máš, jsi v pohodě, jako jo? Já jsem v pohodě. Je to všechno v pořádku? No, všechno není v pořádku. Ještě mě bolí mozek. To jo, ale že si tam by nenechali, tak jsem to myslel. Ne. Jo. Ale bolí. No. Jestli bych mě byla Redka. Tobě? No, já ti dám, když tak hele, když mi to napsal. Nebo jemu, nebo komu to, já teď nechápu. Bramboráčko. Redka? A když on je v Ledence? Ale on je v Moravský Třebovi. No. V Ledence. No. To mi říká, poslal mi i adres. No. Já bych tě, když tam dala peníze. A jemu jako na adresu? Jo, mám adresu. Nepočkej, ale teď on mu tam přijde složenka na peníze. Mu tam přijde složenka. Jo. No jasný. Ale on asi ten nebude moci. Jo, to oni říkal, že složenka. To já myslím, že je zbytečný. Můžu mu to klidně posílat, ale jako poslat nějakou poštou, nějakou českou nebo moravskou třebou, to je jako, víš, nějakého balíčku a to. Já vím, jak jsi hodná Maruško, ale to. Oni říkal, že mu přijde složenku, takže jestli mi to třeba přijde v pondělí. Takže já musel se okolo, safráň, to je, vidíš, no, to? Jo. Já přemýšlím, jak to udělat, abych se tady zamotal. Zde bychom museli přeskočit. Jo? Takže to jo? No. Co s tím, nic se dělat nebude s tím? No, s nosem nemůžu nic dělat. Nechali to normálně. A nesmí smrkat a musím to táhnout do sebe a koupit si kapky do nosu. Jo. No. Dobrož, takže jako by nic takového extra závažného naštěstí. No. Paráda. Na CTčku jsem byla, na ringu jsem byla. Všechno takhle v pohodě. Co teda teď ty? Budeš teda v tomu Norrisovi nebo kam? No, co vymyslíme? Teď to půjdu si vzít pár věcí. To jo, to mi nějaké napadlo. Víš? Půjdeme tam. A zamknu. Zamkneš to? Protože, víš co, já si tam vezmu, tam mám prášky proti bolestem. To já půjdu s tebou, no. A to si vezmu, aby, protože mě to já jsem nějak ta hlava. Zamkneme to, vezmi si nějaké věci a půjdeš teda k Norrisovi. Jo. A ty tam aktuálně budeš, ty tam budeš u něj a budeme to pozorovat dál, co vymyslíme dál. No. Co vymyslíme dál. Protože on asi zřejmě
ho vyslechnou a pustí ho, takže mu odtáhne. A on říkal, že se nevrátí? Právě ne, on to jde zůstat. Ty, kam on jde, jo? Jo. A že prý mě říkali, aby pak, že mám podat trestní oznámení, to je ono, to je jasný. Jako na tu hlavní. No, na spravedlnost, to vím, jasně. No a že to vyslechnou. Jasně. Papíry má ten. Paráda. A že prý, aby zaplatil nějaký peníze. Potom on to bude, no samozřejmě, ten to způsobil, tak potom to platí, to je všechno potom až, jo? To až se to vlastně bude řešit, ale ty musíš nejdřív podat. Tak. Zítra tam. Perfektní. A ráno, tam to je. A on říkal, že už se jakoby nevrátí nikdy? No, to říkal, protože má strach. Kvůli tomu to jo? Jo. No tak to už stejně, jako, to už nemá šanci. Si vymyslel, že já jsem oprašila trubku, už žádnou tam nemám. No. Ať si říká, co chce. Zaberete se přede mnou, Liborostový, je ten fanoušek, jestli bude nějaký kontakt, takže tam jde k svědku jakoby X. Je, oni schudně. Jo? Jo? Jo. Takže ty víš, nějaký kontakt na něj, jo? Máš nemám, právě, že mě nedá ani telefon. Jo, no, tak to taky nevím. Ale prostě, Liborostový viděl, můžeš říct, že to přede mnou řek. Jo. Normálně to přede mnou řek, že tě zmátil, takže já jsem slyšel, že to řek. Liborostový viděl. Nebo říkal... No, a to mě chtěl ještě před Liborostem zmátit. No, no, tak to je tam teda, takže ať on si říká, že svůj verzi samozřejmě bude říkat a... On bude říkat co? Že se bránil, jako jo, no, před tebou. Aha. A že se ho chtěl, jako no, praštila trubkou, jak jo. Jak můžu někoho praštit? A kam se praštila? On nějaký úraz? Nemá nic. No, tak jako má nějaký ušetření? Kdo tady nemá. Je zmácený a má ušetření, má zlomený nos a všechno? Teď ale seděl zádama tomu... Já vím, Maruško, ale to může si říkat, on si může říkat, co chce. A já jsem seděl, já jsem ležel a jak jsem ho mohla zmlátit? A ať si říká, co chce. Ty máš tady ošetření, je jasně, že jsi byla napadená a přede mnou to řekl, Liborostový, tak ať si říká, co chce. To jako tomu nepomůže nijak. Jo. A pokud by se teda jakoby nevrátil a zůstal tam, tak ale co dál teda? Tak už nechtěl do toho karavanu jít? Chtěla bys být jako kdo, se spíš? No, on říkal, že se vrátit už nebude. To jo, a on by se ten karavan zamknul, ale ten karavan je jeho, že? No jo, ale já mám zamknul. Jasně, ale kdyby on přišel a nemůže se dostat do svého karavanu, tak vlastně on by to musel nějak vyloupnout, nebo víš? Chápeš? Jo, by ti třeba zamknul, já nevím, jak by se to zašilo. Ale Michal říkal, že ta půlka je moja. Že on nemůže zbourat já, celý karavan. Já nevím, ne. No, on to chtěl zbourat? Jo, on ho chtěl rozmlátit a podpálit. Jo, takhle, no tak to můžu dělat, jestli to hned. Ale ne, to se nic dělat nebude, že jo. No samozřejmě ho ožralej, tak asi povídal, víš, všechno možný a nemožný, když jsi ožralej, vzteklej, že jo, zlej, to je jasný. No, on teďko šel na drahu a byl prý jak motor. No, když já jsem tam byl, tak on byl taky jak motor. Takže uvidíme, jo, tak to uděláme, vezme si nějaký jakoby, věci nezbytný asi. A kdybys pak třeba pro něco, tak se pak třeba dojdeš tak a pak sama za den, když tam nebude, to se nebudeš bát třeba, víš, kdyby. Ne. Dneska už tam asi nepůjdeš, čeknou, kde se to ví. Jo, podívej ho. A vypadá takový jakoby neškudnej. Jo, když je střízlivý. Že jo? Jo. Dělá srandu, žabičky. Jo. A pak ale já... nesmí si namotat. No jo, no jo. Víš, pít víno a ruma, to nejde dohromady. No. Pak je agresivní. Mimo nějaký, to je podmínky nebo něco nějaký trest nějaký, za podobné nějaký věci? To já nevím, nevíš, ale co měl. Mlátil svoji manželku taky. Jo, ty jo, podívej ho. Po vlastní mámě hodil se kirku, chtěl jí zabít se kirku. No tak to bylo asi řešený někde, ne? Asi tak to bude mít podobnou trestnou činnost, násilnou, takže to tam bude mít zaznamenaný, jestli byl řešený, a má to zase, pokračuje. Já už jsem jednou byla, mě málem přerazil loket. Jo. Já jsem byla v nemocnici, na vyšetření a byla jsem jen na policajte. Takže už tam má jeden záznameček. No. A jak se to řešilo? To právě jsem podala trestní oznámení a pak se to zastavilo a nic se nevyřešilo. Tak asi to bylo tvrzení proti tvrzení, se to udělalo bez svědků, protože tam nebyly svědkové, nebo je? Měli svědkové. No tak to se musí nějak vyřešit. Přece. To není možný, aby se nevyřešil. Můj syn Michal tam byl. No tak. Co se nějak vyřešit přece? To je divný přece, když tam je svědek, že to... Musí mít nějaké vyrozumění. Musí ti přijít, že třeba já nevím. Cokoliv. Jak se to řeší?
bude to postupovat k soudu, bude to komise, bylo to odloženo, ale musíš něco přijít. Přece musíš něco mít jakoby papír, když se to ohlásí a je to zaznamenané. Jo. Ono úplně jako je finále, Marušku, u toho Čaka Norise tam byste měla úplně jakoby nejlepší. Vem si, žádný Liboros, Monča, Parmič, Klárka, Synáček, nikdo. A ono ve finále, jak se říká, všechno špatný, k něčemu dobrý. Ve finále mi to nebylo tak špatný. Já už jsem to i volal na patřiční místa, volal jsem to i tím Virce, souhlasí s tím, je všechno v pohodě. Takže tak bylo dobrý. Tak, moment, já nám stopinky ještě budu zavolat. Akorát jdeme kolem nádraží a zřejmě ono, než se to jakoby nahlásilo, než se oni spojili, tak ho jenom zkontrolovali a prostě ještě to bylo nahlášeno v tu dobu, to znamená, že on odjel. No. To už teď nevadí, zítra to jdeš nahlásit, to všechno víme. Řekneš, že jsi to nahlásila telefonicky, vezmi si protokol a to se všechno. Jinak Maruška mě ještě říkala, že v minulosti bodnul i nožem někam. No to mě bodnul. Steky vzal nůž a bodnul mě sám do ramene. To neřešila, tak se to neřešilo, že? Kdyby se to řešilo, tak to je další to. Protože mě pak volala Peťa, že má strach, abych to nenahlásila. Že by... Měl problém. Problém. No jo, tak ale to je jasný, že by byl problém. Co tě to řekl potom? Vůbec nic člověče. Pozdělej. Zazložilo. Takže to je chlást, Maruško. Všim to je chlást. To je prostě šílenost. Takže my si to vezmeme. A on klidně ještě řekne, já tě dorazím a budu mít pokoj. To je všechno ten chlast, ten vztek, ten alkohol, víš jak? No, když jsi třeba, člověk je rozšílený, tak třeba řekne, já bych tě nejradši jako zabil, tak to jakoby, máš telefon, tak mu nastupí. Že tam budeme za chviličku, jo, mu řekni. Jo, dobře, tak jo. Jo, řekni mu, že tam za chvilku, čakám, že jo, čau. Jo, čeká, jo? Že tam počká na mě. Jo. Paráda. Já jsem nevěděl, že tak rychle na mě zavolká. Jo, dobrý, tak perfektní. Takže si ho vezmeme, kdo tam bude s kým se bavit, nebudeme, jenom se zamkni, nech si tady Marušku baťůžek asi, nic nepotřebuješ, vezmi si, já nevím, co si vezmi za věci, on tam nějaký, nahoře tam má peřiny, všechno tam má, on tam má, víš, všechno. Tam máš učudíček, víš, co mám? Co? Cože? Co říkáš, Maruško? Čudlíček si tam máčknu. Čudlíček. Já jsem rád, Marušku, že jsi v pohodě. Víš? Jo. Vem si, jak to mohlo dopadnout. Si jo. Jsme si čočko, vidíme teď Marušku. Máme sluníčko, Maruško, krásně. Tady začalo vlkama poprvé. No to bylo, já možná půjdu na chvilku nahrádek ještě. No. No, takže jela ke kamarádce, ona je pozvaná na nějaký jídlo. Jo. Ukrajinské jídlo, víš, kamarádka z Ukrajiny, jo. Takže oni budou spolu kecat až do večera. A já můžu se zdekovat. Ty se můžeš se zdekovat. Zdekovat, trošku, malinko. Zaběhat si trošičku, jo. To spíš. Já jsem dneska stával Maruškovi ve 4.15. No povědej tak brzo. No já jsem byl běhat, pomáčko nespaneš. Běhat, cvičit. Pak vlastně jste mi volal. Ale já musím jít zpátky. Proč? Já mám baťou ten zámek. Tady v tom? Tak to ne, běž Marušku pomalinku, já tě doběhnu. Ne. Můžu tam šáhnout? Jo. Jo, tak běž pomalinku, jo? Pomalinku, já tě doběhnu. A půjdeme na hrádek. Takže v finále to je, jak jsem řekl, všechno špatný k něčemu dobrý, Maruška teda bude s Čakem Norisem. A teď si vemte, Fibosové, že jsou tam neustále driklosy, možná tam bude teď Parmič, možná přijde Klárka, George, všichni tam budou. A Maruška, ač je, jaká je samozřejmě, taky vzteklá. Já jsem nezemáč čudlíček, takže jsem se vrátil. Vidíš to? Všechno špatný k něčemu dobrý. Nezemáč jsem čudlíček, co jsem tam se zmáčknul. A díky tomu si zamáčknu čudlíček. Tak, co tady Maruška má? Nic si neberu, dal jsem do zámek, tak. Jo, musím si ještě telefon, to co já prostě nestíhám nic. Nabíjet phone, selfie tyče, čistit kameros, tak já tam musím být v rychlosti. Jo, to znamená, že bohužel policie ho teda nevyslechla, lábuse, ale oni si ho vyslechnou, oni si ho prostě, bylo by to takový jednodušší, že ho bývalo. Jako rychlejší takhle. Ale zase možná pak já nevím, pak by možná... Ono zase něco špatný, když je něčemu dobrý. On by třeba vylez, mě ho pustil samozřejmě po výslechu. A on by třeba pak šel, jsem měl brikulos ještě. To je vzduch jenom. Jsem měl ve střívku. Víš jak, takže prostě všechno špatný, k něčemu dobrý, jak se říká. Ani to platí, nikdy ne. Maruška jde docela rychle. Je, Maruška jde krásně, perfektní. Perfektos. Takže vám neuvidíme, co z toho bude.
No, ale já jsem nikdy nevěděl, že Labusek je takový agresoreček. Co tady dělá za brčkou? Se vypadá vždycky, udělá žabičku, jako, jak tady včera brečel. Jak včera brečel, víš? Labus, já mám strach, aby někdo nezmlátil Marušku. Víš? Chápeš to? To je paradox. Jo. Tam jsou hřev, takže my si vezmeme věci a vůbec se tam s tím nebudeme to. Jo, ale to neřekneš, kam jdeš. No. Jdeš pryč, kam řekneme? Synovi? Ne, chceři. Dobře. Tak, aby vás to nebyl jaký rychlost. Kdo tady je? Co? Cože? Jo, Librosa? Tak, už tady nikdo není? Maruška si jde jenom pro věci, víš? A půjde chceři, protože... Už jsi vrátil, Labus? Já vím, když už jste nahlášený. Byli, scháněli ho. Už jste nahlášený, mu teda utek. Je tam Monča? Monča spí stále? Jo, Mončo, je to nahlášený. Maruška má zlomený nos na dvakrát, měla lehký ostřes mozku, je to nahlášený a má to normální trestňák. To znamená, tebe vyslechli už policajti, nebo ještě ne? Ne. Zítra jde na spravedlnost a škoda, že ujel. On ujel, víš? Já vím, že ujel. On ujel? Já vím, kam jel. To ani nevíš to, Mončo, že jsi zmlátil? Víš to, Mončo? Ne, to slyšel. Jo? Jseš v pohodě? Mončo, jsi v pohodě? Ne, hníje už. No jo, ale si tu něco kromě hnitího, nic nového. Dobrý, Maruška tady vůbec nebude, bude zamčený karavan a nebude tady. Jo? Parmiš odešel? Parmiš odešel? Parma? Jo. Maruška, tady máš fakt zámeček. Tak si vem všechno, co potřebuješ. Všechno si vem, co potřebuješ. On už má všechny věci, jsi vzal ten Labus? Asi jo, víš? Tady hele, jak včera nakoupil párky, víš, všechno nakoupil, nebude to bylo předevčírem. A takovouhle brikulost tady stropí. Takovouhle brikulost. Tak. No. Vem si, Marušku, všechno, co to? V pohodě, nespěchej. Tady máš pak tu mixču, jak jsem ti dal, od čeho nes? Jo. Pak si co nějaký výhledově usuš. No tak si tam nechal, tak to je jasný, že jo? Jo. Já bych nikdy nevěděl, že je takový agresor. Ten Labus. Vy jste o tom věděli, že je takový zloun? On každý, když je už dělali, tak je zlej, víš, Liborosku? Dobroč, ale kvůli nějaký nedávce já se bude tady mlátit. Dobrý. Jako když mě řekne Monča, já nevím, co taky budu mlátit, nebo ty mě řekneš, ne. Nebo... No, je to normální, kvůli nějaký nedávce? Já vím, že to není normální. No, ne, já teď neříkám to, kvůli jako dovolos. Já jsem taky bytej, půl. No jo, tak ale co je boj? Ty tady nebuď. Pojď na ubytovnu, máš důchod velký. Já vím. Ty nemusíš být, nebo roz? Ale já ji mám rád. Já vím, tak to nemusíš být, tak si nestěžuj. Se Maruška tady taky nemusí být, ona to bere. Já takže tady bude prostě pryč a... Co, fanouško dneska byl nějaký? To ještě vlastně přijdou. Byli? Parma. Jo, Parma, no. Schání Klárku? Já, no a koho jiného? Ty mě říkáš, že to nezajímá. Prosím tě. Klárča. To vím. Rádio. Georgios vezl včera tady v Polabinách Klárku si na nákupní vozíku. Halo. No, mám fotku. Jo. Mám fotku. Pamatuješ si, Monče, že jsem to včera byl ten zkaz paleťáka, jak ti vyřizoval? Jo. Jak jsem ti? Pamatuješ si to, jo? Jak jsem to pouštěl? Pamatuješ si to, jo? Ne, aby jo. Tam, že tam Monče nechce. No, já vím. Dobroš. Co bude to dělat dneska? A co dělá Marcel? Chrápe. Co? Chrápe. No, asi jo, já nevím, ale... Ty byl v práci, ne? Jo, ale... Žádný návštěv říkal, že mu nechce. Já nebudem dělat nějaké návštěvy. Víš co, to je zbytečný. To jsou zbytečný to. Jseš perfektně vyvalený. No vím. Takže se musím tady to, takovým jo. Tělesem válet. Já vím. Mončo. Kdy přestaneš pít a dáš se do cajku, Mončo? Kdy, Mončo? Nepřestane pít. Dělám ti hrádek. Mončo, i prosím. Kdy? Nepřestane pít. Mončo, kdy zase? Ona udělala zlo, že začala pít. A když jsi nepila, byla jsi v pohodě, proč zase piješ, Mončo? Dneska nejde jako smrad, člověče, to je divný, dneska to jen musím smrdit. To větrám. Mončo, proč jsi začal zase pít? Proč? Jo, byl tady ten vlastně. No, jak se jmenuje? Nevím. On je takový docela... Kde jsi spal? Fanoušek nějakej? Neznáš. V noci? Bouš. Jo, já ho neznám. Ale neznáš. Neznám. Ale musí ho znát. Nevím, o koho jde, pryč chudí mě nevím. Možná kdybych ho viděl. Jo, on je takový. To bude asi další svědek, protože to bude asi zřejmě trestně jako to. Tam byl. To bude další svědek, no. Tam byl. Tak všechno máte asi, Vajnus, všechno máte, ne? Já říkám. Vajnus, máte všechno? Nemáme. Co nemáš? Co? Vajnus, nemám. Ne? No tak pokud si někdo dojde do auta, tak já se podívám. Dívej, jak by řekl Vajnus. Jestli dojde, no, tak jestli si dojdeš, tak já se podívám.
Nebo Monča si za kilo jde, tak dostane i Monča. Jestli... No tak Monča nedostane, výhledově. Výhledově. On se asi už otáh, no. Libros to viděl, bude další svědek. A byli tady státní městská policie? A určitě 100%? Kurva, tak je znám. Dobře, a 100%? Jo. Co? To bylo kvůli tobě? Ale... Proč? Proč kvůli ti dát nějaký ty peníze? Ne. Tady se na Máňu. Jo, tak to bylo kvůli Máně. Že tam stojí na silnici. Jo, jasně, on. Ne jo, Máňa, že tam je, že sem nemůže. Cože? Když ty jsme přijeli. Já vím, ale to už je tady být před 3 hodinama asi. To spomotalo, to oni asi scháněli toho, víš? Oni viděli, no pojď. Marcel byl na tom. Marcel. Láďa, Lábus byl na nádraží, víš? No, já jsem ujel. Ujel. Vzal si tašku a jel. No. Vyli prostě, tak ty dokážeš běhat, víš, když se neprovají nos. Maruško, podívej, jak on běží, víš? No neběží. Utečeme mu, jestli nás doběhne, když ne, tak... Tam hodně bahna. Jo, je. Ano, středně. Středně. No tak to nech výhledově, já se stavím třeba zítra s tím nosem. Jo, to máš takhle akutní. Maruško, vidíš to, chápeš to? No. Naštěstí, Maruška, nedopadlo to tak špatně, jak to mohlo dopadnout, jo. Naštěstí, no. Viď? Ale já jsem nic nemohl udělat, chápeš. No tam fanoušek tam mohl něco zasáhnout, ne? No tam akorát ležel, debil. No, víš, Maruško? A domluvu vám mohl, no prostě. No, co to domluvu? Tak odstrčím, řekl, co to děláš, ty vole? To bohužel takový snadný. No, tak co to děláš, jsi debil, co musíš dělat? No a kdyby neuposlech, tak mu dá pusu, ne? No. Víš jak, Maruško. Na mě spadni. Maruško půjde s dveří a hotovo. Bude mít klid a jeď. A uvidíme dál. Vždycky si pak chceme, proč ještě dojde. To základní má... Jo, Maruško, promiň. Víš, já jsem debil. To je dobrý. Ne, já jsem, vidíš to? To je zase může za to Liboros. Ne, za to může Liboros. Liboros za to může. A máme slníčko, takže já pak musím jít Marušku někam na dovolenou, aby si odpočnula. Tak, Maruška si musí odpočnout. Liboros nemůže bez Monči, ten musí jít s Mončou. Takže to necháme výhledově. Vyť. No, to bychom se byli trošičko malinko víc čistej, než seš. Asi tak o 100 milionů procent. Vypadá, že jsi čistý? No pojď, Liboros! Já jako, že umím přemýšlet. Já vím, do čeho? No, to bych ti musel něco přinést, víš? No a poslouchej mě, ale ty. Ano. Jo, prosím tě, volám Marušce. Chce nějaký cigarety poslat, po mě chce kredit, ale přijde mu podívat složenka. Jo, on mě to volal, tak. Budu to teď posílat, když mu to přijde třeba v úterý, víš, to je zbytečný. A ještě vlastně má ten litr tvůj, to má pro tebe, ne? Ještě to, že litr? Ať si to použije z toho litru. Jo. No, ať to použije z toho litru, co má pro Liborosa, to měl. On to měl prvně připravený, víš, říkal. Takže ať to použije z toho litru, to je nejlepší. Pak mu to dá třeba postupně, to je jedno, víš, Maruško, tak mu to dá třeba na 3x. On už volal, Viking volal už všem, víš, on jich volal tomu. Zdravíme Petra z Válka, tomu taky volal, on už volal všem, víš? On už volal všem. Ne, on už, no, víš, on píše a pak mu volaj. Takže on už si taky toho, víš, naobjednal. Nadával na Láďu jak spač. No jo, to jasný. Moje dcera taky. No tak se nediv, že jo. Se nediv. A on mi to včera ale nechal říkat. Jo. On mě tak... volal, když mě mlátil. To slyšel. Já by... Ano, a proč jsi zavolal, Maruško? Vždycky mi voláš s každým prdnutím a tak... No, tomu největšímu čurákovi zavolal. No! To víš, že... Pozor! Vidíš to, už jsem zavolal. To jsi ale... A proč jsi zavolal, Maruško? Proč, Maruško, jsi zavolal? Víš, mě volal... Kdyby ho odvezli na záchytku? Ale měla jsi mi zavolat, 15% baterky mám, to nevadí. Měla jsi mi zavolat, Maruško. Hele, možná pojď si sednout, já mu toho Liborosu to jedno vajno přinesu, než on se sem do kodrcá, ať to urychlíme. Ty pojď pomalinku, v pohodě, já ti otevřu dveře. Mám klíče někde. Základ je si nezabouchnout
vozidlo. Tak, a my půjdeme teda. Takže myslíš, že on se nevrátí? Lábu se nevrátí, jo, myslíš? Už bude mít úplně strach, jo? No, stejně se tomu nevyhne, že jo? To je jako... Co jako si myslí? Rtinek tam je. Nejde, jo, rtinek. Já mu tam vezmu nějaký malinost, mu vezmu aspoň. No ať. Počkej, jestli tady. Aby on bez tak zase chodil třeba Čaku Norrisovi. To teď bude štipný, že tady žádný nebudu. To bude štipný. To mě dá. Slyšel takový kus. To řekne, ty, ale jsem šel takový kus. Jo. Ne, to je limonáda. Ty, ale dostane krabicák. No, je to bída, víš co? Já jsem udával asi včera, čověče, Maruško. Já nevím, co to já jsem udával asi včera. Pod sedačkou? Jo, pod sedačkou ještě bylo jedno. Ještě bylo pod sedačkou jedno. Jedno mu stačí, viď? Jedno mu stačí, jedno dělá brychu asi. Jasně. Tak, Maruško, já mu to jdu dát. Tak Libor, bohužel nemám. Tak mi jedem, čus! Máš štěstí, našel jsem tam jedno zakutálený. Pojď jedinou rychlým, ať jedeme. Tak, stavím se nějak výhledově zase. Pozdraví pocestný. Pozdraví bramburáka. Jo, budu. Tak je bingo, čus, čus, čus. S tomu čo udělali tu, kámo. Počkej. Hele. Hele, hele míšť. Tady je hele míšť. A prdí. Je bingo, čus. Čus, Liboros. Šašenku, šašu. Je bingos. Budu. Není zač. Máš, že nebude chtít, zjišťoval, víš, jestli byl Norris z práci. A jestli spí, už zjišťoval. Že my se domluvíme, že kdyby něco vlastně prozvoníte, někdo mě prozvoníte a no, prostě tam nemůže chodit, pojď se ty špinavej. No. Teď jsem nachlastal a zbytečná se brykulost. Ať si tam hlídá svůj princeznu, viď? No. Jo. Dobře, tak já dám stopping a za chvilku. Ale to znamená, to dali jenom jemu to víno, no? Jinak. Ne. Svoj, asi dali na půl. Mě nevím dát. Na co ona potřebuje pítku? No, víte, akorát mu tabak chčije. Jsem mě taky čel, ale tomu jsem měla hrnku, jestli jsem pil alkohol, jestli mě odebrali krev. Já říkám, mě odebrali mi krev. No. A za jedno jsem měla jenom dvě, tři malý skladičky a ještě míchaný kolo. No tak to je nic. Tak to jo, prý, tak to tam napsala. Jasně. Já byla střízlivá a on mě bude říkat, že jsem byla vyzrala jako prasa. Kdo to říkal? On. Jo, Labus. A kde to říkal? Včera v noci to říkal. Jo, takhle. Michalovi, mým ale... synovi. Dobře, oželaj nebo neoželaj, to bych jako... Teď aktuálně, že to si byla třeba tam ošetření a tak dále, že jo, to je jako... Labus jde do krámu, Labus, čekali jsi do krámu, nebo co? Říkal, že jde. Počká, ona nás? Je tam, počká na nás. Ale nejsou tam, vidíš, nejsou tam. No. Partička tam není. No. A on dokonce byl prej rozťo, čekal, kde se včera? Jo. No, prej za brankou, vole. A ty to nemůžeme to, aby se všichni chodili. Myslím, že kdyby... Stane, člověče. Dáme to, mají něco, mají takový spadlý, víš co. A... Nemůžeme tropit tohle, to aby to furt dokolečka dokola. To by takovou chodili tam, takovou by tam byli Boros, takovou by tam byli všichni, tak to ne. To ne. Méně se vyprdnout. Já si myslím, člověče, že nakonec, Maruško, to tam budeš myslím úplně vynikající. A zase bude další dobrá věc, že třeba mu bude v práci a ty tam budeš hlídat. No viděl? Maruško, bude do práce a ty tam budeš hlídat. Dneska, když jsem tam přišla, tak kočka přenášela koťata pryč zase. Tam ta? No. Jo, aha. Právě koukal na to. Ty říkáš, že bys chtěla kočičku, no? Čak, no. Malis, tak já říkám, ne, aby se všechny utopily, protože já chci jednoho potřebovat. Kdo je přenášel? On? No ona šla o němu. Jo, kočička. No a tam někde přenesla ty koťata. Schovala. Schovala. No to vydělaj, no. To vydělaj, já vím, no. To vydělaj. Kde je dneska do práce? Myslím si, že na 99% nejde. To by, kdyby se něco stropilo, že by někdo vypadl, ale takže dneska byste sali pohodičku, odpočívejte, pokecejte. Kdyby něco takhle prozvoníte, já si půjdu ještě na hrátkost a nakonec to má všechno špatně, k čemu dobrý, tak se říká, protože teď si vem, furt tam ti někdo chodí,
farmy, čára, furt tam, víš? Jo? Nedaj ti spát, furt tam držou. A tady to budeš mít klídeť. Co jsi zapomněla něco? No jak vzala jsem sněhle. Jo. Vzala prášky. Dobře, tak jen tady to, nemusíš zamyklet. V Československu se nekrade. Já to myslím. Až budu prezident, tak se tady, já to zakážu. Krás. A to myslíš, že jako dostaneš? To já zakážu. Jo, to já i zařídím, že bude v létě. V léto, víš, mamičko? V zimě, já to zařídím. Jo. Pak to slíbem nezarmoutíš, já to slíbím. Jdem se, ty Maruško. A my se pak dáme vědět zítra, Maruško, až to budeš mi potom výslechu po všem. Jenom zabouchni. Agrobanku mám. Agrobanku máš dobytou? Dost? Jo, já ti to vezmu tašku. Agrobanku máš dobytou, Maruško? Agrobanku? Powerbanku? Powerbanku. Máš dobytou? No něco. Potřebuji. Máš tam něco? Mám jednu modrou, ale... A tam tu druhou máš dobytou nějak? Pomalinku. Že bych ji pak třeba mohl ještě přinést večer, víš třeba? Jo, ať máte telefony. Nespěchej, Maruško. Neboj. Pěchni se mě třeba. Pomalinku. Čapi čap. Žádný spěch. Jo? Jo, a já ti to večer, já to hnedka dám nabíjet a přivezu to třeba večer. Nějak, jo? A to máte. Protože já jsem měl, že to jsem půjčil Pankymu. Panky a práce, Maruško. Já jsem si slyšela, no? Že děláte půjčku. No, výhledově. Zatím ještě ne. Máš se mu ozvat, víš, Maruško? Aha. Ale můžeme se mu zasmát. Maruško má takový pěkný úsměv. Ale. No? No, že se můžeme ozvat. Máš se mu ozvat. Teď něco tam uklízí kolem nějakého, já nevím kde. Na nějaký zahradě nebo co, takže. Hlavně jste zjišťoval, jestli Marcel chodí do práce a kdo tady s ním bydlí. No. Víš, takže já mu řeknu, ty už ne, kámo, ty máš stan. Je tady Maruška. Jo. Maruško, pomaličku, nespěchej. Jack House! Je tady majitel Jack Houseu? Co to je vitamin B? Kde? Jo, sluníčko! Tak, prosím tě. Maruška víceméně v pohodě. Zlomený jakoby nos, ale nic závažného. Zítra půjde na policii. Labus, Láďa. Ujel, protože oni už jakoby policajti monitorovali. Jenomže on se nestačil nahlásit. Byl tady i u Liborosa, takže ujel vlastně bez výslechu. Ale oni se najdou. Každopádně je to zamčený. Vezmi to, gentleman. Je to zamčený karavánek a řekli jsme, že bude u dcery. Takže nikdo to neví. Je tady akorát Liboros a Monča, takže u dcery. Prosím tě, kdyby cokoliv se událo, dneska máš na 99% volno, takže si odpočívejte. Kdyby se cokoliv událo, jeden z vás mě prozvoňte. A já ještě večer přivezu Marušce to, agrobanku. Powerbanku. Jo, powerbanku, já jsem vždycky blbej. Jo? Aby ty teda nevíš, jestli tak já víš, tak ty nabiješ. Já to nabiju přijdu ještě večer, jo? Kdyby cokoliv volíte, jo? Nakonec to je dobrý nápad tohleto, ne? Že budete spolu. Buď budeš spát nahoře nebo vedle mě, to je... Ježiši. To je, ale já chrápu, ona to ví, já má to ví moc dobře. To se dohodnete, jo? No, takže vždycky je hrozný. Jo? A děkujeme, čekuju, Rodisi. Jo? Čau, Maričko, jo? Večer, jo? Pa. Mějte se krásně, děti moje. Takhle, kdyby se narodil kluk, jmenoval by se jak? Taky jako Chuck Norris? No kdybyste třeba spolu náhodou nějak... Čau, je bingos! Je bingos! Tak jsem to trošku uvesil, pivo své. Takže já ještě agrobanku, powerbanku, Maruška nabiju. Já vím, že to je powerbanka, já si vám to nadužil. Zajím se večer, takže oni teď tam budou si kecati. Víceméně jsme všechno viděli, co jsme měli vidět ti, až ještě večer, evening. No ale pokud se třeba někdo zjeví, víš, proč má ty brady chudší šaty, jo, to mám šaty hlavu. Tak to ještě bude, samozřejmě předneseme, protože je možné, že třeba Liborci řík, ahoj, napadne sem se podívat i do stranu, jedno mají dost, což Monča mu to vypije, takže zřejmě sem i možná půjde. Protože víte, že on, když potřeba, jak si dojde kamkoliv. Nicméně vy po sebe můžete typovat ti, kam aktuálně jedeme. Kde domov můj, kde domov. Nicméně ještě jsem volal Chuck Norrisovi ohledně práce, to znamená, že dneska má free. Říkal jsem mu, dej si pivko, pohodos
A on ještě říkal, jestli pak dám klíček Parušce. I'll be back. Jinak je san. Plavečkos. Dám tedy mi dobít. Ano, ročinku. Marušce a grobanku. Jelikož tady mám samozřejmě Los Electricos, kterou takzvaně vypínám. Jistý čas, kdyby náhodou, tak to máme prostě vypálené. Všude jsou zásuvky. Jinak teď jsem potkal fanouška, který dostal Plagatos, a můžu říct, že i toto mě jakoby nabíjí energii, že prostě tak. Dáme to takzvaně do zdířky. Hele. Jo, jako ona má 50% nabito, Maruška má dost. To znamená, já tady zřejmě budu asi až do Vorku, pak teda půjdu do Vorku a před Vorkem zřejmě asi se tam stavím. To se nějak dobije. To znamená, jdu s ročinkem po své činnosti. Co si dáme, pivo salé, co si dáme? Tak Barunku, děkujeme, nashledanou, dám si nějaký, no, možná si dám jenom rychlý káves, nebo si dáme mězičku, to ne? Tak, ročinku, půjdeš se mnou? No jo, ale my jedeme. Počkej, on to řekne Roky. Roky. Takže káves. Dos. Dos. Jo, to je moucha, momentos. Už to je moucha. Ježiš, to je vosa. Jedu zachránit, dos. Ještě pivo solé pro vaši inspiration. Pokud chceš mít formos. A samozřejmě víme, z jakého shopu. Ano, ročinku, je to správně. Nicméně, dám si, sleduj to, co? Jenom BCAčka, tekuté. Dám si jeden Cčkos, šumivej. Water, this. No a ještě zřejmě, tedy mi, momentos. Takže piposové. Water. Můžeme zjistit, že water je základ života a bez wateru není života, jo? Tak. Roky! Roky! Momentos. Pašák, takže sleduj. This, šup. Šumákos. Šup. A myslím si, že co si dáme, piposové? Granát, killer nebo fatal? Mám si asi jenom killer. Tak, pípo své. My jdeme běhati. Toto vám již natáčet nebudu. Viděli jste to 100 milionkrát. Takže běž běhat taky. Prost. Tak, pípo své. Zajel jsem at home. A volám mě Chuck Norris. Doufám, že tam nepřišel Roboroseček nebo Munča, nebo nevím, co se děje. Domluvený, že se stavím s powerbankou Marušky. To mám dobytou, ale má dělat i kurz. No, čau, co pak? Tak co, stavíš se? Nic se neděje? Nic se neděje, to všechno pořád. Jo. Takže já jdu spinkat taky, takže já zamknu a... Jo, vy už jdete spinkat? No, tak já tu mám tu barobanku. No, tak počkej, tak tam mi vydržte, počkejte na mě. Počkejte na mě, jo? Já skočím do auta a přijedu, já nevím, za 15 minut, vydržte, jo? Jasně. Jo, jo, paráda. Něco nevíš o ty práci? Pondělí, úterý. To ti dám vědět, jo, ale myslím si, že dneska, zítra to asi volno, dám ti vědět. V pohodě, jo. Jasně. Hele, stavím se, skáču do auta a přivezu tu powerbanku, ať máte nabitý fóny, jo? Jasně. Tak ještě nezamykej, jo, čus. Čus. Tak, jsem si lek, že se něco děje. Jdu spát, dali si asi samozřejmě drink, což je logician, no problemos, měli mi los. Jsem konzervovaný kolosos, dědečka, říbečka, opět píposové.
jelikož a protože zase bude pršetí, to znamená, že 2023 to zařídím a na ročinku, že normálně bude léto a léto. To je jedna věc, nebude se krást, to je druhá věc, to ještě zařídím. Takže vlastně nebudeš muset zamykat auto. Tak. To znamená, pár banku mám, bude to jenom uno do tre a ještě se domluvíme zítra s Maruškou, až půjde teda na policii, tak aby vlastně tam nalichtovala i telefonní číslo Labuse, jo. Když si mu zavolaj a což je samozřejmě jednodušší než nějak dohledávat nebo nevím jak to bude a jak se to posoudí. Zatím tedy mi je Maruška Jackhouse a už jsem to řekl asi 180 milionkrát. Z začátku mi to nepřipadalo jakoby, jo, ale kvůli Georgiosovi a Klárce a Parvinčovi jakoby úplně topový, ale teď si myslím, že jo, protože já to jsem taky říkal, že jsem tam vlastně původně chtěl dát Marušku. Takže povako se mají oba. Maruška teda víme, že má trošku slabost na blikání, vidíme, ale třeba nějak to zmírní, nebo teď nemůže chodit, nebo nechodila, nebo nevím. Ježmaja. Tak, a teď můžete typovat ti, budou kde? Stát spolu tohle? Já si můžu nějaký bliku asi, jak už tímto směrem. Nebo bude budou spát nahoře, nebo Maruška nahoře, čak hned z dole, nebo obráceně, co je, jo? Zase tu dělat už, jo. Čeká us. No, proč to spát? Docela jste si dneska slavili. Čeká us. Jo. Zavřeno. Jsem říkal, vydrž, ne? Jo, má jenom jednu tu závoru zavřenou. Jsem tady! Nespíte? Tak, předám a mažu. Rychlosti. Předám a mažu. Kdo kde bude spát, mě zajímá. Jo, ne, sebe. Ježišmarja, spíš Maruška? Jo, Maruško! Maruško! Jo. Nesu, jo? A prosím tě, zítra, až tam budeš na výslechu, naliftuj jeho telefonní číslo, Labuse, to je jedna věc, a pak jenom dej vědět, jo, když já se stavím. Tak dobrou, dobrou mládeži, dobrou, Ježiši, vy tady máte jídla, dobrou. Máš to pane, jo? Čus, ty kaňoure, čus. Zavřu, jo, mám zavřít? Jo, určitě. No, než si to zadělat, pojď se zadělat sám. Pozvu se ti, jo, s tou rachotou. Když tak návlek. Děláš to dobře, já tě chválím. Bomba. Hele, kdyby něco prozvání v jednom noci, jo, kdyby něco. Měl tady co, Tropil, Klárka, Parmič, Georgios, jo? Jasný. Tak, máš to tady nějaký momentos, tak. Čus, bus, autobus. Čus. Čus. Autobus. A mám to trošku, aby bylo se prasečí radost. A nepůjdu tudy, just ne. Půjdu se spolu. Vidíte, to píše Rejžáneček. Ano, Rejžánečku, mám se z toho, ale vyniká jistně, toto. Původně jakože tam, a teď tam vlastně bude zápletka, že přijde Eddie a bude se tam snažit klínit. Vidíš to, teď oni vlastně taky spali, že jo. Paleťák spal. S Mončou tam, se Šárkou tam spal. S různými herečkama, takže nic tam vyjde už. Takže, toto je všech dnes, jo, zřejmě. Pokud nic nebude, ještě zajímavého. A zítra, jak jsem řekl, a pak se již tak stavím, ještě zjistíme co a jak to bude, nebude. Za mě zatím vynikající, takže kdy půjdu za Librosečkem, za Mončou, nebo tam. Víš jak, to je všechno na Ryžánečkovi, kdy vymyslí nějakou epizodu, jako třeba dneska. Vidíš to, Morning jsem říkal, a už jsem vlastně říkal, že to bude masakrný videosák. A je to tady.
Takže přibosuje, mějte se krásně. To neukážu. Momentos. Já tam stupím. Maris. Jsem se zapomněl. No, co pak? Jo, vidíš to? Perfektní. Už se řídím, jsem tam za 21 vteřin. Vydrž. Jo, řídím se, paráda. Ty jo, tak zase jdu tudy. Čus. Vidíš to? Rejžo. Byl ve scénáři, abych tady dneska vás po druhý. Ano, správně. Já jsem tady nechtěl otravovat ti. Takže jsem Rejžáneček na to zapomněl. Rejžáneček. Tak počkej, který to je? Tento, protože ten ho mám od Pankyho. A já mám teda ještě jeden rezervní, jo? U sebe, kdyby náhodou cokoliv se stalo, tak ať to máme všichni. Tak jo? Já mám osobně Maruše. Tak a zkusou. Jebím gos. No pusu na tvář. Takhle, jako přátelé. Nebo to nechám na tobě. Herecko, už to znáš jak z Hollywoodu. Třeba teď konsleduj. Myslíš si, že jsi prdnul? Ne. A víš co? A já teď just půjdu nahoru tudy. A just půjdu. A just jo. Udu do odra.